Ahoj, takže dneska jsem si pro vás připravil takový jednoduchý video, jak nabrousit nůž na kameni a na plochém keramickém brousku. Už jsem ukazoval, jak nůž obtáhnout na keramické tyčince. Co se týče toho kamene, myslím si, že jsou okolo toho spoustu fám a každý se toho bojí. Já na tom ty nože taky brousím a nikdy jsem neměl s tím žádný problém. Udělal jsem si takový aparát, pár hřebíčků, tady jsou potom svorky. Kamen jsem měl namočený, takže ho jednoduše nasadím. Jo, docvaknu, ten tam prostě drží. Vezmu nůž. A teď je důležitý nebo důležitý. Dělám to tak, že hřbetem přiložím na kamen a domáčknu ho dopředu a vlastně cítím, že ostří se dotkne toho kamene. Jakmile to je, tak ho vezmu ten nůž a jedu. Jo, když má potom tu špičku nějak zahlou, tak samozřejmě musím jet jako i v tom profilu toho nože z jedné. Z druhé strany. Pak samozřejmě, když už je to trošku už je nabroušený, no tak otočím kamen na tu jemnější stranu a se na to jenom potom doladím. Jo, nic světoborného na tom není. Potom tady mám třeba moru, takže to zkusíme, s tou jsem dělal teda nějaký kapry, takže jo, zase položím hřbetem, zvednu, ona se dotkne, to ostří se dotkne toho kamene a jedu. Musí se teda namáčet, jo, ono to vyschne, takže namáčet potom. Točím a jdu na tom jemnějším. A vyzkoušíme. Zkoušíme, jestli řeže. No. Takže třeba tady stačilo pár tahů na tom kameni a samozřejmě, když bych ještě teď chvilku jel na tom jemným, tak je za chvilku úplně dokonalá, ale já potřebuji, aby ten už řezal, nepotřebuji, aby mi krájel vlasy, takže tohle mi stačí. No a pak, že jo, kamen a tady je pak ten plochý keramický brousek, který teda jsou v různých zrnitostech. Tam je to něco podobného, já si prostě jednoduše přiložím hřbet, dotknu se, ostřím se dotknu vlastně toho kamene a jako kdybych krájel prostě ty slabé plátky, kolik jsem se odkrajoval. Jo. Druhou stranu. A jedu. Těch kamenů je několik, takhle ten je třeba takový vyšší. Je užší malinko, ale dělá se to na něm taky dobře, takže zase přiložím. Z jedné, potom z druhé strany. No a na chvilku mám jeďáka jedovatý nůžek blázen. Takže myslím si, že to nic není, ani na tom kameni, ani na těch keramických brouskách. Je to samozřejmě trošku o cviku, dostat to do ruky ten grif, ale potom to jde samo a za chvilku máte nůž tak, jak si představujete, ostrý. Takže doufám, že to pomůže někomu. A to je taková ukázka toho broušení.